vyměním 3 hranolky za 1 nugetku. Jedna nugetka je za 6 hranoliek. A 4 hranolky a namočení do sladkokyselí. 3 nugetky za polku cheeseburgeru. Ale bez okurky. OK, beriem. Kámen, nůžky, papír. Och, yes! Big Mac, super! Co to je? No co je? Cheese, zmastý papír. A navíc je stejně nejlepší. OK. Tak, rozdělíme to úplně spravodlivo. Rozrežem to na polovicu. Tak. Pozrime sa na to. Voilà. 2,5. Prosím. Děkuji. Můžeme? No, paní kolegyně, to je přesně na gram. Ten poslední je tvůj. Ne, ale jo, ale já si ho vem, ne, je vem to tvoje, je poslední, tak si ho daj ty. Ne, dej si ho ty. Ne. Trvám na to. A pozri, pozri, ještě tu je taštička. Dáš si? Ta je tvoje. Děkuju. Tak sladká. Hej, to je můj royal. Proč je to už můj royal? Ne tak rychle, suchozemská kryso. Papír balí kámen. Cheese umastí papír. Big Mac rozdrtí cheese. Brčko vypije milkshake. A hranolky ucpou brčko.